Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftáčky u další epizody naší hardkorové série Let's Play Minecraftu, kterou vás provázím já, Fimlar. Tak, v minulém díle jsme našli náš starý domov. Super, našli jsme tam nějaký věci, suroviny, které jsem si samozřejmě vykrat. A teď konc, na mě čeká enchantnutí meče, protože na ní chci loot, jak mi poradil Astalgo, mě to ani nenapadlo popravně. Takže na to potřebujeme 21. level, by možná stačil 20., ale nejsem si tím jistý, takže 21. Tak, looting! Jo! Looting! Super, tak jo, máme looty, kolikátka to je? Jednička, no, aspoň něco, lepší než drátem do oka, to znamená, že teď jsem spokojený, aspoň na tuhle chvíli. A vydáme se samozřejmě zase zabíjet endermeny. Samozřejmě pokud venku neprší. Já nemám... Ach jo. No, jinak, jak víte, vyšla nová verze Minecraftu. Ukážu. Vidíte? 1.2.5. A ještě jsem byl asi línej, nebo spíš jsem nechtěl stáhnout si Optifine. A samozřejmě tím pádem je single player komandy. To znamená, že vidíte tamhle mlhu a podobně, já si to zkusím tady nastavit, jestli to půjde tady teda, nejsem si tím vůbec jistý, myslím si spíš, že ne. Render distance, far samozřejmě, performance, to je mi fuk, clouds, ano, view, bubink, ano, chci vidět bubink, ano, fof, field of view, tyjo, Quake Pro jo, zkusíme, co to dělá. Ježišmarja, to je divný. To je strašně divný, to je jako to je rybí oko. Kamera. Tak, jsem to přibudil. No nic, každopádně tohle je pěkně hnusný, takže já jdem zase zle. Na normál. To je ono. A za chvíli nám zapadne sluníčko, což znamená jediné, a to je to, že půjdeme na endermeny. Tak. Já tady mezi tím tady ještě potěžím nějaký dřevo. Když už tady je teda. No potěžím, zasadím nějaký saplingy, abych zabil čas. Který teda jsem chtěl věnovat zrovna zabíjení endmenu. S lootingovým mečem samozřejmě. Jo, protože a jednoduše je šance, že spadne víc těch enderperel, který tak scháním samozřejmě. Tak, máme tady i nějaký knockbacky, to je strašný teda ty meče, s tím knockbackem. Ale v minulém díle jsme zjistili, že jsou super na creepry. To je bezvadný, tak sluníčko už bude zapadat, já se jdu připravit. Tak. Jo. Jdem se připravit, máme tady nějaký věci, hop. Vyskočím to říkám. Tak. Musím tam už udělat nějakou lepší cestu, tyjo. No už je strašný to vyskakování, skákání, přeskakování a podobně. Tak, honem, už zhasni. No jo, jenomže teďkonc to bude udělaný. Budeme mít tady jednu noc jenom, protože single player komandy nemám instalovaný. To znamená, že si nemůžu nastavit noc. No, tak budeme venku jenom čtařinu přes noc a pak budeme zase něco dělat dovnitř. Nějaký věcičky. Protože to teďko neovlivním žádným způsobem, jo, nemám tady ani textovku, nic, takže, smůla. Tohle jsem nevychytal, nevadí, už to natočím, když už jsem začal. Každopádně v příštím díle hardcore už samozřejmě budu mít single player komandy a budu mít i Optifine, který zničí tu hnusnou mlhu tady, to je strašný. Proč to tam vůbec nechávají v defaultu? No, už tam zapadá sluníčko. Budeme chvíli koukat, jak je to krásný. Ah, to je romantika, prasátko tady. Prasátko, koukej. Ale tady prasátko kouká. No, tak. Já jsem připraven zabít pár rendermenů. Já se si mohl vycraftit mezi tím aspoň brnění. Tadře už tady nic moc nemám. No, uvidím, ještě budu tady někde pobíhat. Třeba najít samozřejmě co nejvíc enderperel. Tak, už tady jsou první NPCčka, mobové. Už tady máme bombika. Bombiku a pavouk.
Takže super, vzpomněl jsem. Takže už je noc, takže se vydáme na průzkum terénu. Protože hledáme nějakýho dlouhorukýho šmejda. A pavouk už si rozhodl, že mě chce sníst taky. Ahle, to se musí víc snažit, paní Dulák. Tak krávy zabíjet. Nehodlám. Tak, tam máme kostlivce, nějaký kosti se určitě hodí. Aspoň, když na to tak koukám, tak si udělám levly, zase aspoň trošičku, abych si mohl enchantnout brnění. To už můžu taky, už mám 4 levly. Takže, a Enderman. Wow, to jsem viděl chvíli. Podzemí nebo, ádí, ty šmejde. Au. Tamhle je. On se portuje. Nic. Tyjo, to jen mi dal teda dočinit, jo. Už mít jeden. Tak. Dobrý. Takže se vydáváme dál. Potřebujeme najít další endermeny. Z tohohle jednoho bylo teda prd. Tamhle enderman. Má kosku. Máš kosku, viď? Já ti vezmu. Pojď, násilím. Pojď. Portni se, no. Portni se, se bojíš, co? Tamhle máme jezdce. Aha. Vidíte to? Bylo divný. Strašný šmej. Dvě enderperly. Jo. Dvě. Super, bezva. Super, mám radost. Tak, tamhle máme jezdce na pavoukovi. Skeleton Rideru. Nevím, kolik jich po mně teď půjde teda. Aha, vykryl, co? Šmejde jeden. Ti dám. Takhle mě mlátit. Tak, já tady vyskočím ještě nahoru. Porozlídnu se, jestli tady nejsou nějaký endermenáci. No, vidím nikde žádnýho teda. Co škoda. Takže se zase podívám někam jinam. A, pavouček. Puskale to na něm. Muset nejdřív. A! Už jde do mě. A! Je to. Nespadlo nic z nich zajímavého? Ne, nespadlo. To je škoda. Nechtěla bez nich něco hezkýho spadlo. Já nevím, třeba diamantový brnění. To by bylo super. Ale myslím si, že to asi neklapne. Takže... Uvidíme, uvidíme. Já potřebuji ještě endermeny. To málo. Bych chtěl někde nějaký spawner na endermeny si pořídit. Bohužel to nevím jak. Ani nevím, jestli to takové ani neexistuje vlastně. Tak, tam je creeper. To vezmám tímhle, že jo? Au. Ty ne, to musím vzít tímhle. To je jasný, protože jsi mě ublížil. Jinak, kdybych tě odhazoval. Ne. On zase po mně jde. Pojď ty kostlivče. No ještě jsi ve vodě, no. Tak to bych s tobou fakt rád bojoval teda, no pojď. A nestihl jsem tě vykryt, ty šmejde. Aha, máš to. Tak. Stále platí, že hledáme endermeny. Bohužel moc jich nenacházíme. Jsou to šmejdi, skovávají se, no. Najíme se. Mňam. A jdem se podívat zase na kopeček, když si nějakýho neuvidím. Slepičko. Umřela. Tak jdeme nahoru. Ještě další slepička, vememe meč. A zmlátíme slepičku. Tak, já snad porozhlídnu teda. Já to koukám, tak tady vůbec nic není. Jako kostlibec. Tam jsem byl všude. Co na této straně? Vůbec nic není. Teda jako příšer je tu spousty, ale není tu Enderman. Můžem se podívat tam. Tady máme průrvu, kdybychom se nudili. No jo, kdyby jsem se nudil, tak tam je průrva. Ne, nudil, kdyby chtěl udělat třeba zase kopací díl nějaký. No ten samozřejmě bude, to, nebo ne kopací, takový průzkumnický. To je úplně
to skovaný. Ne, tak hodnej. Umřel, to znamená, že je hodnej. Tak máme tady nějaký bambus. Ten já určitě čmajznu, ten tady nenechám. To by byla velká škoda. Jsem mu přece ukrát. Tady pro nikoho jinýho není, než pro mě. Tak ještě tady je bambus, už není, byl bambus. A stále se snažíme najít nějakého endermana, jenomže já koukám, tak mám zjevně smůlu. Kde je, šmiďák. Tak, tady máme džungli. Není džungli, takhle blizonko. To je hezký. Tady je velká party, takže ty nebudu moc rušit. To je velkou party, ty jo, tam jich je teda. Nechám je na pokoji. Takže asi stejně budu... Tam nějak divně svítí. Že jo, že to tak divně... Protože měříček určitě ne, ale... Nevím. Každopádně Endia tady není, takže jdu zase pryč. Určitě mě bude chtít zabít kostlivec. No jo. Zrovna teď mě bude chtít zabít asi hodně věcí teda zrovna. No je pavouci, ne. No to je buďte hodní kucí. Nechci vás. Zbytečně byste trpěli, nic, ne. Takový já nejsem. No i když možná trošičku, takže já tady byl docela přemobováno, takže já si to zasprintím teda pryč. By mě nemohli najít. Tak, mohlo stačit, že jo? A ještě jeden furt po mně jde, ale já mu stejně vyzdrhám. Tak. Endermene. O, to už si přeskočím. Super. Tak jo, přemýšlel jsem o nějaký parkour mapě, když tak vidím sebe. V poslední době mi to nějak jde. Takže uvidíme. Vidím nějakou asi kratší nějakou mapku. Abych ji mohl natočit v kuse. Musím se podívat samozřejmě na nějakou hezkou, jo, která má hodně dobrý hodnocení. Ale zatím nějak... No nevím, jestli bych měl. Už mám spousty projektů rozpracovaných. Jako děláme ty adventure mapy. Takže ono není moc času. A jak na to koukám, tak nám za chvíli už nám leze sluníčko. Takže asi si dám volno. Protože jsem nenašel žádnýho Endiu. Mimo jednoho teda, jo, dvou. A jeden z nich měl teda dvě ty enderperly, což i to je super výkon. Takže... Už žádnýho nenajdu, už je moc světla, oni se bojí, nemají rádi světlo. Ježím, je to sko... Endio! Ten Enderman... tady je! Kde seš? A tady. Zabijím ho tím lootingem, jo. Zabijím. Jo, dvě Ender Perly! Jo, super. Tak to je... to je velká radost. No saprlote. Super. Já zkusím zabít krávu s lootingem. Kolik toho bude mít? Tak nic, tak na krávě se to nevyplácí. Já už mám plno, jo. To jsem dělal, tyjo, vlnu tady zbytečně nechci. Tak jo, teda no, tamhle to skvídí. Teda nechci, já vidím spíš tamhle toho kostlivce. Teď jsem vám ho chtěl přiblížit, ale uvědomil jsem si, že nemám Optifine. Krucí písek, no a teď tady ani není. Jak si to mohl vůbec dovolit? Šmejt. No, dobrý, no, takže já si jdu odložit věcičky. Jdu se odložit věci a jdu se podívat do téhle díry. Docela zajímavý, takový průchod, tyjo. Kdybych si mohl tady něco vytvořit, nějaký průchod, tyjo. Když na tím jak přemýšlím, furt to obíhám, tyjo, obskakuju, to je... Hrozný se mnou, tyjo. Ale máme 7. level. Aspoň stejně si musím vyrobit brnění. Protože už doopravdy mi neposkytují v podstatě žádnou ochranu. Dvakrát do mě kráva dloubne a můžu se jí čoupat. Dobrý, no. Tak to teda znamená, že máme dalších 15 minut na to, než bude noc. To je tak jeden, to bude tak nějak konec tohohle dílu.
Takže uvidíme, uvidíme, uvidíme ještě všechno. Všem, není všem dům konec. Tak co, slepičky, snesli jste nějaký vajíčka? Ne jo, no tak je, tak já jsem teda jedno našel, ne snes. Jedno našel a prd z něj. Ne, že by mě to nějakým způsobem překvapovalo. A? Chcete jídlo? Ne, oni se chtějí vlastně pářit vždycky. Ty se sedni, oni budou mít malinký štěňátko, tak, a ty si taky sedni, malý štěně. Ty si taky sedni, tak, buďte, budete klidně takhle, mě to jedno. Tak, jinak, doopravdy, nevím, že teď už je to v pohodě teda, jo, ale možná to bude tím psem tady, že jich je hodně, že smečka může mít asi určitě jenom počet, protože stalo se mi, ne tady teda, nebo jo, já už nevím, že se mi psi portovali ke mně. I když takhle byli, sedni, tak zkrátka z ničeho nic ke mně začali portit a doopravdy, nevím proč zkrátka. No. Hezky, tebe budu šoupat sebou jako psa, no, nebo co? Budeš v rohu, hezky. Tak máme další vajíčko, už vajíčko zkusíme a prd. Tak jo, takže já tady nechám nějaký věci. Musím teda zjistit, kde jaký jsou. Tak jo, tady kosti. Musím si vytvořit už někdy ještě nějakou truhlu, tyjo, protože to je fakt strašný, tady. Mám bordel, tyjo, to je fuj. Normálně se za sebe stydím. Tak, gunpowdery, nějaký peříčka, jsou super. Endermení perle, už máme 11. To je super. Super bomba, pecka. Uvidíme. Přemýšlím, že bychom mohli začít hledat ten end. Ale já si myslím, že to je furt málo těch 11. No, uvidíme, uvidíme, zatím to nebudu nějak přehánět s tou aktivitou. Ale, jo, to jsem řekl nějak rychle, jo. Řekl jsem aktivitou, jo. Protože já si nejsem jistý, jestli jsem to vůbec řekl. Tak. Mám tady nějaký sekerky, nějaký si tady určitě jakoby nechám, ale teď půjdeme do dolů, takže vezmu diamantový krumpík. Ono se mám 7 diamantů, to je docela málo, protože si chci samozřejmě udělat diamantový brnění na draka. To je doufám všem úplně jasný, protože nevím, jak je tady silný, absolutně. Tak, uděláme si brničo. Brničo si udělám. Tak, ještě helmičku, bych byl hezký, že jo, samozřejmě. Tak, vrátím. Ale, nevím, nějaký. Co tam bylo, masíčko se nám dělal. Teď se bude dělat gold. Tak, máme spousty redstoneu teda. Tady, jak jsem říkal, redstoneový díly nebudu dělat v tomhle hardkorovém seriálu. Tak, sem budu házet věci, které nechci. Tak, takový odpadkáč. Tak, musím čentnout věci. Musím dát okolo louče, aby se mi vyrušil level. Protože čím víc je osvětlený, tak tím míň má levely, vidíte? Někdo tam je 1, jo, 4, 5, předtím jsem tam měl 20. Takže mi stačí klasická jednička, protože dává to úplně to samé, jako kdybyste si to čentli na sedmičku, nebo na nějaký vyšší level, jo. Takže. Tak, na 10 už je to samozřejmě o něčem jiným, ale teď nějak to neřeším moc. Tak, máme 3 protectiony a 1 blast protection, to je proti výbuchům, takže já se řekl jsem v oblíknu, ne, že to budu zahazovat, ne. Tak jsem se v oblík. Super, zase svítím krásně. Moment. Já nemám v ruce meč, abych svítil komplet. Vidíte, všechno se mi bleská. Ještě rukavičky by to chtělo, aby udělali. No, nevidí, nevidí. Tak co, tohle vezmu. Vajíčko, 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 vajíčko. Ale jedno je uprostřed, takže se jdem na něj podívat. Ne. Já jsem tě moc dobře viděl. Nic. Hele, ty slepice, táhni odsuď. No, takhle. Když utečeš, tak tě zabiju. Aha. Moc hezký. Takže já teď se bojím, že trefím psa. Ne, dobrý, trefil jsem slepičku. A co ty? Co to vůbec může dovolit takhle zdrhat? Takže peříčko taky nějaký máme. Už máme i docela dost šípů. Takže
Kolik mám? Mám jenom 4 slepičky, tyho jsem si zabil tyho 3/4 populace. Tak, ještě vytěžíme, ne úplně, no tohle, ty já furt tady něco dělám, to je strašný. Přitom jsem říkal, že se vydám. Tak, už kouknu tady, dobrý. Tam už nic není. Takže všechno takhle zase nechám tady, už nebudu tady šaškovat, tady to můžu vyhodit. Nechci? Takhle zahodím. A vypadá to, že máme dost krumpáčů, lopat, dost i... No, tohle se znám. No uvidíme, když tam bude Enderman, tak dobrý. Je, vajíčko. Teď mi tam se připrdlo, vajíčko. Hlídej, pse, hlídáš dveře. Oh, kolik tam je slepiček? Vidíte to? Vidíte to? Kolik jich tam je? Tak, ale udělám ještě jedno takové opatření, kdyby náhodou chtěli spadnout. Já nevím, jestli je to chyba. A jdu se podívat ještě z druhé strany. No, jich tam hodně. Tak z jednoho vajíčka se mi povedla 1, 2, 3, 4 malý slepičky. 4. To je hodně, ne, nějak. Není to tím třeba, že tam mám tu louč jako nějak, nebo... Jakože se tam stekuje? Ne, snad. Nevím. Vůbec ne, už je, ale každopádně mě to dost překvapilo. Takže já to budu házet asi dál? Nebo... Nevím, každopádně malá slepička mi nepřinese žádný užitek. Já tebe odsunu, pse. A vezmu si obilí a jdu si ji nastrkat zpátky. Nevím, jestli malá slepička mě taky bude následovat, teda myslím, že jo. Super. Takže vemu vajíčko, ještě ho tady rozprsknu na zem. Nic, dobrý. Hop. Tak. Už se nám zase vrátila populace. Slepičky teda, jako těch tady bylo fakt hodně. Nechápu, jak se to stalo. Nevím, vůbec netuším. Ale jako nevadí mi to. Tak nějaký dřevo máme. To surový tady nechám. Vezmu si samozřejmě sebou i nějaký uhlí, protože si budu muset udělat louče. Prásk. Mám je tady? Mám je tu. Super. A jdem se podívat do té díry. Tak. Nezaručuju, že tento díl bude mít půl hodiny. Určitě mít nebude, protože si znám. Teď to typu bude tak 23 minut 49. A takže tam stejně půjdu, budu tam něco zabíjet, stejně bude končit, jako nevěřím tomu, že nedávám si moc nadějí, že by pokračovala ta díra nějak moc. Tak, stejně už asi zapadá svítíčko, nebo jo, docela už zapadá, že se tam jdem stejně podívat. Tak super, vylezeme ven a můžeme zase jít na Endermany. Já vím, že ono, když furt tady chodím venku, jenom zabijem Endermany, tak ono to asi moc záživný pro vás není, ale opravdu je to nutnost. Tak, jsem v té nový díře a je tady teda sakra hodně potvor, jo, že já jim udělám cestu, aby ke mně mohli. A já jdu zabijet. To jsou jednoduchý, jsou jenom bombíci. Tam je bombík ještě, ten pojď. Pojď sem. Wow, útok. Rychle to tady rozsvítím. Tak, tady je teda prd, tady je creeper. Wow, máš to, když mi jde. Se nedělá. Tak. Dobrý, mám tady, tak jdem tudy třeba teď. Já vím, že tam jsou suroviny, já to vím moc dobře. Ale, nevím, jestli jsem si tě nevšim nebo všim, ale každopádně jsi mě vylekal. Šmejte jeden. Tak, kouknem tady. Tady je prd. Ale je taky divný, takže já kopnu. A nic, dobrý, takže ne. Se mi to pak jenom zdálo. Meč. Tak, máme meč v ruce a jdeme do nich. Není tady nic. Ne, dole je creeper. Ten je nějaký spožděnej.
takový pocit, ale že nějak jako je fakt nějak hodný. Tak, jsou mrtví. Ouch. Ne, díra, díra, dírovna, díra, dírovna. Ano, ano. Tam je to creeper, creeper. Plus bordely nějaký ještě. Další dál, jako. Ne, nech toho, neskákej sem. Buď hodnej. No, já jsem se nevzal teda žádný bloky, ale naštěstí jsem už tady někde něco kopal evidentně. Takže creeper. Sak, sak, a sak. Máš to, uá, kostě. Já tady nemůžu pryč. Zase creeper. Ježíš, kolik vás tu je, kucí. Já, vy se můžete. Uá. Co, pojď. Uá. On bobnul, on bouchnul. On bouchnul. A co je tady? Hm, hm, hm. A další díra, kostlivec. Au. Je, on si ke mně došel, jo. No, tak ze dvou mám teda radost, jako. Tak, máme tady nějaký železo, a ho kopnu. Spíš jako vykopu teda, než ho kopnu. Tak. Jak jsem koukal, kolik je tady creeperů, tak teď se bojím otočit. Protože to by mohlo znamenat úplně v pohodě i smrt. Tak, dobrý, nic tam není, takže kopeme dál. Točím se takhle k stěně, ke stěně. Tak, vykopáno. Tady je teda díra ode mě. Tak, každopádně to vypadá, že tahle díra bude veliká. Tahle dírka bude veliká. Tady nic teda. Tak se podíváme o kus dál. Ježíš, voda. Díry, spousty děr, houbičky. Tady houbičky. Tu vodu tam asi nechám. Tamhle jsem byl, jo, jasně. Aby kostlibáci. Houbičky. Se podívat dál. Uvidíme, jak to tady bude. Zase houbičky. A suroviny. Takže můžu zmlátit. Tak, vezmem si krumpáč a vykopem tady všechno, co uvidím. Zatím toho moc teda nevidím. A doufám, že tam toho bude víc. Není. Teď tady. A taky nic. Zjevně se tady ta bláznivá díra udělala přesně do toho čanku, kde měly být to uhlí moje. Všechno moje, jo, uhlí. A není tam. Tak, tam je hubička. Tam. Tak, jak jsme na tom tady? Koukám na tom, že blbě teda, protože se to tady asi rozvětvuje. Ale evidentně je to hodně propojený všecko. Tak tady taky nic už není. Pomalu to ale doprozkoumáváme. Tak, tady dobrý, tam nic. Takže já se vrátím. Pokusím se zastavit tu vodu. Protože tam je tady mírně teda jako štve. Takže hop. A potom ne až teď. Tak. Děláme tady samozřejmě kovítko. Klenc, že jo. Tak. Dobrý, jdem se podívat, tady nic není. Aha, jsem mohl tady spíš také jenom zastavit. Nic, stává se, nevšiml jsem si toho. Je to se mnou špatný, tady jdeme někam nahoru. Ale to není dobře. Protože tady už bychom měli být někde jakoby u povrchu. Jo, tady vlastně. Tak. Uvidím. On stejně bude končit. Taky že jo. Takže já jdu všechno tady vykopat. Jenomže si myslím, že když tady budu okra chvíli kopat, tak na mě spadne nějaký bombík z vrchu. Protože je tam tma. Ne, není dobrý. Není tam nic. Tak. Suroviny, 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 všecko. Tak, je to jednoduchý, tohle celý tady doprozkoumám, nevypadá, že to je tak velký. A jakmile to doprozkoumám, tak pak dáme další díl. Tak, musím opatrně. Nevím, co tu všechno na mě může vyblafnout. Ale já myslím, že s tím brněním, který mám, tak to nebude tak špatný. Navíc mám Blast Protection.
helmě. Takže mi creepři nepůsobí takový damage, takový rány, takový poškození. Že by to taky mělo být úplně v pohodě. Tak. Skáču sem. Hop. Máme tady železo. Moje. Tady toho je dost docela, těch surovin, ale jenom těch základních, protože jsme hodně vysoko. Tak. Tady je zase. Nějaký železo, zase železo. Uhlí, no. Uhlí, uhlí. Uhlí, uhlí, uhlí. Uhlí. Tamhle to vede ještě někam dolů, takže ono to možná bude i větší, než jsem si myslel. Tak, všechno to vykopu, všechno to vykopu. Tak, tady máme, až tady to vede taky někam ještě. Tak, už nebudu teda těžit ty věci, protože je to zbytečný, no, železo jo, ale uhlí mám spousty, takže ještě jsem se navíc ukradl z mýho předešlého domova, spousty uhlí, takže ho nebudu teď řešit. Kdybych potřeboval, tak ho mám taky i u sebe spousty, takže není problém. Už tak si cokoliv vyrobit. Tak, jdeme tady dolů. Od týhle tý temný díry, protože je to jediná vlastně cesta už. Tak tohle je hodně divný. Padá jako, když se někdo na mě připravoval. To nevylučuju. To i to může být se úplně v pohodě stá. Tak, měl se takhle teda. Ježiš, to je divný. Je tu něco? Není tu nic. Jej. Tak nic, tak jsme doprozkoumali zjevně jeskyňu. Takže já to jdu všechno vykopat. Všecko vykopu, nic tu nenechám. Je to škoda, protože vím, že už se sem v životě nevrátím. Tak to čutnu. Tak. Tohle. Tak a je to. Už mám výlez ven. Jsem nahoře. Tak ještě musím to uhlí spacifikovat, to tady nenechám teda. Protože už tady nic není, takže budu jenom takhle kopat už suroviny, které najdu. Jo, poslední pár dílů hardcore jsou takový vždycky roztahaný, protože člověk musí dělat spousty věcí. A navíc já nechci dělat nic off-screen. Jo, doufám, že vám to nějak, no nevadí, no, to je. Kdyby vám to vadilo, tak mi to ještě tak můžete napsat třeba do komentů, jo, a podobně. Ale nemyslím si, jakože nějak je to špatný nebo něco. Prostě to tak chci hrát, to tak budu hrát. Jednoduchý. Takže vy s tím můžete udělat maximálně to, že mi napíšete, já to možná vezmu v úvahu. Kdyby bylo hodně lidí, ale nevím, myslím si, že ne. Myslím si, že to je v pohodě a že to, že právě nechci hrát off-screen, je super. Protože třeba to mi hodně vadilo, i když musím říct si na Krafákovi občas, že třeba přeskakoval, řekl, teď jsem si trošku natěžil, jasně, tak natěžit jo, ale ne, když něco staví třeba podobně. Tak. Proto byly stavěcí díl v první sérii. Tak, mám tady další uhlí, tohle dokopu, vylezu ven, dojdu do domečku, možná pokud je venku tma, počka, to bych se mohl vyprdnout tady na to uhlí a jít se podívat ven. No, železo ještě. Podívat se ven, kvůli Endermanům, protože to by byla škoda promarnit takhle noc. Tím, že budu tady šaškovat někde nějaký jeskyni, kterou stejně nemusím ani prozkoumávat, protože suroviny máme fakt hodně. Máme tady prasátko teda, ale nevím, prší. Takže tím pádem se honba za Endermanama ruší. I kdyby byla noc, tak se musí zrušit, protože doopravdy, když prší, tak Endermani dostávají damage. Protože nemají rádi vodu. Což znamená, že ho tady asi málo uvidíme. Jo, samozřejmě potvory tady jsou. A ty budou dlouho, i kdyby byl den. Protože hasí právě ten déšť. Protože jinak hoří na sluníčku, že jo. Ten déšť je jakoby úplně v pohodě uhasí šmejdy. Tak, já když na něm přemýšlím, jestli jsem byl někdy tamhle vůbec nahoře. Byl? Nebyl? Já nevím. No, jako
Myslím, že ne. Já jsem nikdy nahoře na té hoře nebyl. Nahoře na té hoře, to jo. Jsem se hezky vyjádřil. A je tu... Prd. Je tu krajinka. Když tak tamhle vidím... Já se rozhlídnu, jestli tady nikdo není. Ne, není, dobrý. Tamhle se nějaká díra. No, je jich tady spousty. Máme se každopádně někam vydávat. A... Ještě tam mám, když tak, tu moji díru, kterou... Budu asi využívat, protože je to asi no je to nejjednodušší způsob, se dostat k diamantům, ale zase na druhou stranu není tak záživný. No, uvidíme, uvidíme, tak už máme slepičky. Ne velký všechny teda, ale nevadí to. Jo, bambus vyrost. Tak, máme ho tady, všechno vytěžím ještě, udělám takovou tu základní rutinu mojí. Všechno tady dotěžím, zase zasadím. A podobně, nejdřív teda uklidím věci, evidentně. Tak houbičky, tohle. Tak, máme i spousty gunpowderů, takže možná uděláme nějakou zábavu s TNTčkem. Hardcore, to by mohla být docela sranda. Akorát musím natěšit nějaký písek, mám ho málo docela. Takže bude určitě udělám něco s TNTčkem. To by mohlo vajíčko, ne, vajíčko tam nebudu dávat, to je blbý materiál. Tak, stále prší venku, takže neuděláme s tím bohužel doopravdy nic. Tak, já teda všechno vrátím, mám takhle něco, úklid. Máme dvě vajíčka, takže jdu zkusit se zahodit. Jedna slepička. Já jsem tu druhou slepici trefil tím vajíčkem, nebo? Tak. Dobrý, byla další slepička, super, super. Potřebuju samozřejmě tuhle slepičí farmu na jednoduchou věc. A to jsou šípy. Protože a jednoduše... nevím, jak toho draka budu zabíjet, ale budu potřebovat k mojí šikovnosti samozřejmě hodně šípů, protože musíte zničit ty věže, že jo, samozřejmě, který vybuchujou. Ale teď konce, když... Tam jsou ty, mají updaty endermeni, že stačí se na ně podívat nejenom do očí, ale už kamkoliv, tak přemýšlím o tom, že si místo helmy vemu pumpkinu. Protože, nevím, uvidím, zkusím ještě, jestli mě vidějí endermeni, když mám pumpkinu na hlavě. Protože, jestli ne, tak je to jasná volba, bude to, udělám akorát jednu věc, že když budu mít tu pumpkinovou helmu, tak smažu ty stíny, abyste všechno viděli, protože je to takový blbý. Jo, jako ono je to hezký, je to sranda, to nemůžu popřít, ale potřebuji, abyste samozřejmě z toho něco měli. Takže tak. Dobrý, tak já jsem uklizen, to znamená, že jsem připraven na další výpravu. Furt prší, takže bude příště, se vydáme do dolu a možná udělám nějakou srandu s TNTčkem. Tak jo, děkuju vám, že jste zhlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Pokud ne... Tak mi to napište do komentů, zkusím to zlepšit, ale uvidím, jestli, no, vemu to v potaz samozřejmě. Jo, nějaký připomínky, jako typu, že je to roztahaný a tak podobně, je to tak, ale takhle z Minecraft opravdu funguje u mě, protože ten hardcore takhle hraju jednoduchý. Tak jo, to je ode mě vše, mějte se hezky, pařte Minecraft, zdraví vás Fimlar, čili já, a čau čau!